Závody šlapacích vozítek můžete v Hradci Králové navštívit 16. července. Očekává se účast zahraničních závodníků, včetně největších favoritů, závodníků z Francie. Po druhé se závodu zúčastní také česká posádka složená z nevědomých závodníků. Měsíc červenec doslova vybízí k projíždce po Laby. I během letošní letní sezóny můžete využít služeb paroplavební společnosti a nechat se svést v Královně Elišce, Pirátské plachetnici nebo dalších lodích Hradecké flotily. Projížky trvají zhruba 50 minut a lodě vyplouvají z přístaviště na Smetanově nábřeží. V letošním roce si připomínáme 150 výročí bitvy u Hradce Králové. V muzeu východních Čech proto můžete navštívit k tomuto tématu dvě výstavy, a to s názvem Pevnost Královéhradecká a život v pevnosti.